Takže máme tu další hezký, mimořádně hezký zimní den, jelikož nám začala zima, ale tady úplně jiný podneví než v Evropě, takže odpoledne je vedro, k večeru začíná být zima, no a v noci mrzne a sněží, takže dneska jsem se vydal na perfektní výlet do oblasti Castle Hill pokoumat si, no pojď se podívat. Takže tu mám perfektní zážitek, protože první sníh na Zélandu, na který jsem si šák, podle toho, co jsem si o tom čet, tak tady na Zélandu by měl být trošku nějaký jinečí sníh než v Evropě, tak jsem na to velmi zvědavej, až se bude jezdit. Poprvé mám zážitek, protože mám trošku otočený podnebí, protože zima je v létě a nemůžu se na to nějak zvyknout, furt si jako myslím, že je léto, ty vole, a ono je zima. Jak to podnebí, že v zimě je léto, to už mám zažitý z Floridy, ale teďka nový zážitek, takže si musím uvědomit, že je zima, že se všechno smeká, takže na ty skály, jelikož jsem tu sám. Dneska nepolezu. Kurata v Hity.
oblast, v které jsem se vydal na výlet. Tak si dáme trochu historie. Topůní, symbolický plášť ochrany. Tato oblast má zvláštní význam pro Ngaj Thahu s vazbami, které se táhnou nepřetržitě od vzdálených předků až po současné generace. Kura Thahu v Hiti doslova znamená poklad ze vzdálené země odkazující na Kumaru, která byla kdysi kultivována v této oblasti. Kura Thahu v Hiti byl nárokován předkem Ngaj Thahu, Tané Tiki, synem slavného náčelníka Tauhiriri. Blízké hory se proslavily Kakápem a Tané Tiki chtěla, aby jejich jemné kůže, žhanoucí zelené pepři, nosili jeho dcery Hini Mihi. Takové příběhy spojují Ngaj Thahu s krajem tradičních znalostí stezek, skalních úkrytů a skalních kreseb a míst pro schromažďování kaj, závorce jídlo. V oblasti znamená jako Kura Thahu v Hiti. Jsou nedílnou součástí minulé a současné kmenové identity. Kura Thahu v Hiti má status topůny, což je právní uznání důležitosti místa pro kmen Ngaj Thahu. Tento termín pochází z tradičního zvyku náčelníků rozšiřujících moc a autorů nad oblastmi nebo lidmi, že na ně přesahuje plášť. Stávající stav země jako chráněné oblasti se nezměnil, ale status topuní zajišťuje, že hodnotky Ngaj Thahu jsou uznávány a respektovány a Ngaj Thahu se aktivně podílí na řízení